Tak se tedy pojďme podívat na dámské sportovní boty jménem Cosmic značky Adidas Performance. Tak se tedy na ně pojďme podívat. Tak jak tedy můžeme vidět, boty vlastně opravdu velmi líbivý styl, šedofialového provedení v doplňku s černomodrou podrážkou. Dále si tedy všimneme těchto tří stylových pruhů, které tedy nalezneme i na druhé straně, velmi typické pro značku Adidas. Dále zde na vrchní části jazyka velmi typické logo Adidas s podcastem tedy nápisů, které tedy nalezneme i zde na špičce podrážky. Nápis CloudFoam u paty, i hned se k této technologii dostaneme, co vlastně znamená. Velmi typické a opravdu velmi pohodlné zpevnění paty. Jinak materiál, jak můžeme vidět, je taková síťovina textilní, která skvěle odvádí pot, skvěle cirkuluje vzduch a během užívání nedojde k žádnému nežádoucímu pocení. Tak se tedy pojďme podívat na tyto technologie, tak jak už jsem zmiňoval, boty vlastní technologii CloudFoam, která tedy skvěle tlumí nárazy každého vašeho pohybu, kroku. Dále tedy vlastní boty technologii Adwear, což tedy znamená, že podešeft je odolný proti opotřebení. A dále poslední technologie, která se jmenuje Ordolite, která zabraňuje vzniku zápachu. Jinak nebudu dále video zdržovat a pojďme si boty více prohlédnout.